Ahoj, lidé dobří. Pokračujeme ve čtení z písma svatého přísloví Šalamounova. Moudrost a hloupost. Moudrost si vystavěla dům, vytesala 7 sloupů. Porazila dobytče, smísila víno a prostřela svůj stůl. Vyslala své dívky, volá na vrcholu městských výšin. Kdo je prostoduchý, ať se sem uchýlí. Toho, kdo nemá rozum, zve. Pojďte, jeste můj chléb a pijte víno, které jsem smísila. Nechte prostoduchosti a buďte živi. Kráčejte cestou rozumnosti. Kdo napomíná posměvače, dojde pohany. Kdo domlouvá svévolníku, poskvrní se. Nedomlouvej posměvači, aby tě nezačal nenávidět. Domlouvej moudrému a bude tě milovat. Moudrému dej a bude ještě moudřejší. Pouč spravedlivého a přibude mu znalostí. Začátek moudrosti je bázeň Hospodinem, bázeň před Hospodinem a poznat svatého je rozumnost. Neboť skrze mne se rozhojní tvé dny, přibude ti let života. Jsi-li moudrý k svému prospěchu, jsi moudrý. Jsi-li posměvač, sám na to doplatíš. Paní hloupost je halasná, prostoduchá, vůbec nic nezná. Sedá u vchodu do svého domu, na křesle, na městských výšinách a volá na mimojdoucí, kteří jdou po přímých stezkách. Kdo je prostoduchý, ať odbočí sem. Toho, kdo nemá rozum, zve. Kradená voda je sladká a pokoutný chléb blaží, ale on neví, že je tam říše stínů a že v hlubinách podsvětí jsou ti, jež pozvala. Amen.